poslední dobou zjišťuju, že můj život je čím dál v horší fázi. Já dělám, co dělám, tak na všem zkrachuju. Asi řekl, tenhle život jsem prošvihnul, je potřeba připravit se už na život příští. Pakliže tohle nestíhám, já jsem se dal na východní filozofii, protože chcete-li příští život existovat, musíte, chcete-li reinkarnovat, musíte se dát na východní filozofii. Tak jsem se nakoupil opravdu hodně literatury, studoval jsem východní filozofii, stal jsem se vegetarián, ba dokonce, víte, abych příští život chtěl být plankton, ležet na moři a houpat se. To se mi zdá, že by bylo ideální pro můj stav duše. Takže já jsem se napojil východní filozofii a říkal jsem, budu studovat a samozřejmě nejedl jsem maso a bál, dokonce jsem musel zachovat kázeň a přestal jsem pít alkohol. Takže jsem 14 dní jsem byl doma, studoval jsem východní filozofii a čekal jsem nirvánu. Už 14 dní jsem studoval a stále nirvána nepřicházela. No a pak mi nějak došlo zrní, tak jsem říkal, tak bych měl skočit do sváčů, do Verimexu a tak vám jdu kolem toho Verimexu, potkám známý, co můj známý, to opilec, chodí po barech, že jo, a říká, už jsi dlouho neviděl, a říkám, co taky venku, člověk nemůže na pivo, 14 dní studiu, víte, příští život by chtěl být plankton, ležet na moři a houpat se, a říká, ty jsi magor, ta pojď do Brd, to máš kopcí, to máš blíž k Bohu, tak já jsem nasedl, jel jsem s ním do Brd, Brdech otevřel malou chalupku a v té chalupce stál uprostřed místnosti sud, kolem sudu pět mániček, kolem ptalo pivo. Přesto, přátelé, to je Václav, pozor, nepije, je to vegetarián, bude plankton, čeká nirvánu. Takže se mnou nikdo nebavil a oni každý den pili, každý den slavili, koupili si sekanou, tlačili do sebe sekanou, koupili si tlačenku, tlačili do sebe tlačenku, prostě mrtvoli na tisíc způsobů, pro nás východní filozofii hnus. Víte, já jsem se ráno šel lehce napást trávy, zatímco oni do rána kalili. A já jsem se na pástravě a dál jsem studoval východní filozofii a čekal jsem nirvánu a nirvána stále nepřicházela. A poslední den oni si koupili bůček. Víte, co to je bůček, jak to prase valí to břicho tím hnojem, to si dali píct, že to budou jíst? Kam prosím, to je vaše karma. Co se s ní budete dělat, co s ní dělejte, ale toho já nepůjdu. Dál studuju hru tu východní filozofii a nirvána nepřichází a oni si koupili bečku piva a tlačili do sebe to pivo, až se opili, usnuli. Já nad ránem zhluboka dýchám, říkám, že by přicházela nirvána? Ne, to se dopejkal ten bůček. Říkám, teď si mohl nechám spálit, že? Tak vytáhnu ten pekáč a ten pekáč pojď, kam jedeš, hnuse, jsem mu řekl ještě. Pak jsem nakladil pláteček propečený, pláteček všemi ústrety, tak jsem to ochutnal, jestli to mají kluci měkký. A jak jsem to ochutnal, tak tu ránu se dostavila nirvána. Já jsem vám polknul 2 kila bůčku, dal jsem navrch 12 piveček, já už se houpu jako plankton na moři. Když v tom na horizontu vychází slunce a ptá se, kdo sežral ten bůček. Ty ne, Václave, ty jsi vegetarián.